Hosty Favy obýváku jsou Klára a Daniel Procházkovi, mladá rodina, která právě teď prožívá stavbu svého rodinného domu a o tom se dneska v podcastu Favy obývák bavíme. Už jsme teď ve fázi, kdy jste se rozhodli, že se přestěhujete do domu. Jo? A teď bych chtěl, jestli byste nás vzali na vaši první vážnou debatu, kdy jste si sedli ke stolu a řekli si, hele, teď se budeme bavit o tom, jak bude vypadat jednou naše bydlení, jak bude vypadat náš dům, co tam bude, co tam nebude, kdo co chce, kdo co prosazoval, kdo s tím nesouhlasil, jestli jste už spolu tak dlouho a tak dobře se znáte, že ten vkus se prostě sešel v tom trichtýři jednosmyslně nebo ne? Já jako přemýšlím, jestli tam přišlo něco, na čem jsme se vyloženě jakoby neschodli. My jsme určitě chtěli otevřený prostor, velký okna, světlej jakoby prostor. Pak tam teda minimum nábytku, nebo takových těch skříní velkých. Máme rádi jako takový ten malej nábytek. Teď jsme měli nějaký spor v koupelně, něco tam. O žebříku? Jo, jestli jako mít topnej žebřík nebo ne, tak to byla taková maličkost. Jak to dopadlo? Bude nebo nebude? Nebude. Nebude. A kdo prohrál tenhle spor? Asi já jsem vyhrál, si myslím. Tak mi to přišlo. My většinou spíš jako ten spor úplně tam jako nemáme. Jsme fakt jako věděli dopředu, že chceme prostě černý okna, dřevěnou světlou jakoby podlahu. Hodně to bylo jako světlej prostor, takže bílý zdi. To bylo jasný, Ono to jakoby možná teprve přijde, protože tyhle ty věci byly jako nám jasný od začátku. Mm-hmm. To má podobu teď, nebo to ještě za pár měsíců mít bude. Tak to myslím, že bude jako to my se jako nepotkáme. Možná by pak mohl nastat třeba problém v určitým jako stolu, barva židlí, až takových těch jakoby... To jsme ještě daleko, teďkon stavíme. A teďkon, když tady máme ten náčrtek toho domu, tak já tam vidím nějakou teda velkou jídelnu, to nebo nějaký velký společný prostor, ano. Technická místnost, která je mega velká, co tam budete mít? Všechno možný, všechno, co... Pračku, sušičku. Takže to bude i právě. Bude to i jakoby spižírna vlastně. Mm-hmm. Technická místnost bude takový to místo, kde se vlastně schová spoustu věcí, aby běžně lidi mají to okolí pak celého toho domu, nebo ty ostatní místnosti působily co jako nejvíc minimalisticky. Takže tady bude úplně prázdno, tady bude všechno normálně. Takže ani, jak jsi zmiňovala, Kláro, skříně, tak u vás prostě třeba klasická vestavěná skříň od podlahy až po strop, kam se vejde všechno. Bude, ale šatně. Schovaná. A nebo pod schodama. Tady teda máme velký prostor, kde bude teda centrum rodinného života, což je stůl. Ano. A rovnou je to tedy otevřené a prochází se do kuchyně. Ano, která tak... vlastně je od toho prostoru s tím stolem předělená pouze jako pultíkem. Ale vlastně je to prostě spojená když místnost. Když vaříš, tak se koukáš na ty ostatní, prostě můžete spolu. A ještě teda na druhou stranu je to spojený vlastně jako s obývací místností. Mm. To je tohle. Ano. Tady je to takový jakoby obývací koutek, protože právě to bude všechno jako... Obývák bez televize. Obývák bez televize. Mm-hmm. Co v tom obýváku teda bude jako dominanta, protože ta televize, to je právě taková ta zvyklost, že jo, ta tradice, že prostě Američani mají i TV room, že jo, že mají jako obývací pokoj, kde se sedí a povídá a pak jenom takový to bude. My tam budeme mít místo televize okno. Sedací okno. Velký, jakoby bez nějakého předělu. S tím krásným výhledem. To bude naše televize. Tak přejdeme dál. Z velké místnosti tady vidím teda schody nahoru do patra, tak k těm se ještě dostaneme. Tahle místnost je. To je pokoj pro tchýni. To je pokoj pro hosty. Ano. A vidím tady lehký takový spor. A tady je to velká koupelna teda. Ne, to je vchod. Aha, ano, jasně. Vejdeš a tady máš hned záchod. Mm-hmm. Takže na spodním patře vlastně nebude koupelna jako taková. Tam bude jenom... pouze záchod s malým jakoby umyvadlem. Velkým umyvadlem. Tak malý nebo velký? Říkám, že nemáme žádný spory během stavění domu. Ne, my jsme úplně barmany. A teď jsme tady po schodech vylezli do prvního patra. Mm-hmm. Tohle tady máte namalovaný, že to je ten průhled. Takže tady je nějaký ochos. Jo? Tady je díra, ano. Tady je lenožka. Tady vlastně vidíš taková. Jakoby zábradlí. Takže tady je ještě podlaha, ale tady už vlastně ne. A celý tohle je tak jako hodně prostě prosklený, až už jako toho spodního patra k tomu vyšnímu. To je vlastně jedno velký okno, 4metrový a nahoře taky. Mm-hmm. Takže tam to bude. Tam už chybí jenom takovej ten hotelový výtah prosklený, aby se to dalo koukat. Ale náš teď jakoby největší problém vlastně je, jak ten prostor jakoby osvítit. Protože vlastně jídelní stůl bude o vlastně dvě patra níž
ale to světlo musí nějak jako jakoby ze zhora, pak jsme řešili, že to nám jako nějakým trámem jako předělíme ten otevřený prostor, což se nám zase jako nechce. Takže s tím světlem bude ještě podle mě spousta jakoby srandy, jak ten vlastně prostor jako vymysleli jsme to zatím tak, že bude mít víc světel v různých výškách, až to bude takový, prostě ten prázdný prostor tam vyplníme jako nebo nějaká lampa, která bude vystupovat ze středu stolu nad hlavy. Jako nějaká prostě odloukneme nějaká ulice. Takže teď jsme nahoře nahoře v galerii. Tady je teda velká ložnice a tady jsou dveře, takže propojená se šatnou, je to tak? A vlastně šatna je stejně jako ta technická místnost, bude takovej ten jako schovávací prostor všeho možného. Takže na sportovní náčiní, nesezónní věci a tak dále. A díky tomu vlastně jakoby i v tom prvním patře vznikne prostor bez skříní, takových těch velkých mohutných, co má většina lidí doma, a bude to právě takový jako svěží a čistý a vzdušný. Mm-hmm. Tady tedy po vystoupení do nějaké chodbičky, tak je tady koupelna, to je tahle ta část, vidím to dobře, jo, tady je toaleta, bidet. Jo? Já bych jenom rád upozornil, že tohle je ještě návrh před tím, než jsme ho jakoby předávali. Než jsme se hádali o tu, právě o tu velikostí šatny s tou koupelnou. Takže ono on se tam jako pár vlastně těch příček se tam jako mírně změnilo, ale vlastně je to ten dům. A ta šatna je větší. A šatna je trošku větší. Ano. Dobře, a není to teda kvůli Klárce, že by tam je měla to kvůli Klárce. Tolik šatů. No kvůli mým šatům ne, ale já jsem chtěla, aby jsme měli teda opravdu co největší šatnu. No. No, tak pojďme na druhou stranu, ať se mi tady nepoperete. Tak pokoj 2, pokoj 3, to jsou oba dva. A to je dva. Právě to je taky taková zajímavost. To je vlastně takhle připravený do budoucna, on je to teď jeden pokoj. Ale už tam jsou jakoby dva jakoby dvoje dveře. A je to celý vlastně připravený na to, že se tam jednou bude stavět příčka, až kluci prostě budou starší a nebudou spolu chtít prostě nějak jako sdílet prostor. Kdybych jako vznikl ten požadavek, že chtějí každý svůj pokoj, tak prostě to vyzdíme. Připravili jsme na to všechno, elektrinu, všechno světla. Jako bude se to dát udělat. Ale zatím je chceme nechat v tom jako jednou. Ale nevím, jestli jim to dovolíme. Já jsem včera v tom pokoji jako uklízel a je to pravděpodobně nejhezčí pokoj z celého toho domu. Tím, jak je prostě jako velký. Nezmínili jsme žádný extra vychytávky, tak pokud tam jsou schované, pojďte nám je prozradit. Budete mít nějaký, já nevím, vbudovaný vysavač třeba ve zdi nebo něco takového zajímavého? Budeme mít sedací okno, to je velká vychytávka. To určitě. U kterého bychom chtěli udělat jako opravdu široký parapet a třeba jako nějakou prostě skřínku pod to, na nějaký deky nebo něco takového, aby to bylo fakt jako nejútulnější místo na světě. Tak to. A to okno bude otevíratelné? Nebo ne, to právě bude výloha. Je tam, bude to výloha a jo, je tam bezpečnostní sklo, nebo sklo, který když rozbiješ, tak se rozbije na nějaký takový kuličky nebo to. No a to prostě bude jako v okno, u kterého doufám budeme jako co nejvíc a budeme tam číst pohádky a budeme tam mít takový ten jako offline život prostě, co nejvíc.